Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešním videem je moje dopolední rutina u koní. Na úvod bych ráda řekla, že tuhle rutinu dělám vždy, když jsem doma, což znamená o prázdninách, víkendech nebo teď, když jsou opět zavřené školy. Když je normální docházka, jsem přes dopoledne samozřejmě ve škole a o to více věcí se musí udělat už ráno nebo ještě dohnat večer, pokud není zrovna mamka doma a neustarává koně přes den ona. Jako první si jdu sundat všechny sítě, které později doplním. Jak můžete vidět, při rozvazování uzlu jsem si musela sundat rukavici. Občas to koně utáhnou natolik, že se to v těch rukavicích blbě rozvazuje. Ale kdybyste je viděli, jak občas těmi sítěmi hází ze strany na stranu, nedá se divit, že je to potom opravdu pečlivě utažené. Některé sítě ještě nesundávám, protože jsou docela plné a nechám je koním, aby je ještě aspoň trochu vyžrali. Když už mám všechny sítě sundané, beru si hrábě a jdu schrabat seno, které spadalo ze sítí. To později odvezu na valní. Přichází na řadu úklid přístřešku. Ten byl v tento den vcelku uklizený, protože jsme ho pořádně pucovali už ráno. Naštěstí ho tedy během těch 2 hodin od snídaně nezvládli až tak moc zaneřádit. Vyzbírám bobky a taky vrátím do jeslí seno, které vyhodili, jen jsem dala pryč čas, na které byl jeden bobek. Pak už přichází na řadu zametání celého přístřešku.
Jelikož se zde nějaký dobrák vyčural, je potřeba to zasypat pelenami. Shodou okolností už bylo jedno čurání na stejném místě z rána, takže už tam nějaké peleny byly. Já už jsem tedy jen přisypala další. Pak už je naberu bordel s přístřežkou a jdu zametat ještě před ním, aby zde nebylo tolik popadaného sana. Možná jste se divili, proč schrabané seno pod sítěma neodvezu rovnou, ale já si vždy udělám nejdřív kupičky, které potom postupně už jen sbírám. V tento den toho bordel nebylo tolik, takže se mi to vešlo hezky na jedno kolečko. Pokud to všechno jenom odvezu na valník. Občas si od nás někteří lidé berou hnůj, což bylo zrovna i teď, protože jsem si brala k valníku sebou i mistovačky. Máme u přístřežku přistavený vozejk, takže svoji cestu sbírání volím od valníku směrem k přístřežku, kde pak kolečko nechám a s pomocí někoho dalšího ho vysypeme právě do vozíku. To stejné dělám jak v horní části výběhu, tak i té spodní.
Když už mám všechno tohle hotové, jdu koní dát nové sítě. Doplnit je tam, odkud jsem je předtím brala. Když mají málo sena i v jeslích, dovezu ho i tam, ale to nebyl případ pro tento den. No a teď nastal čas pro doplnění všech sítí, co byly potřeba doplnit. Jako jedna z posledních činností, co dělám, je kontrolování van s vodou. Všechny kontroluji, jestli jsou plné, případně i které jsou špinavé a je potřeba je vyčistit. Některé stačí pouze vypláchnout, jinde si ale musím vzít drátěnku a pořádně je vydrhnout. No a na závěr zbývá pozbírání žlabů a dělání večeře. Normálně bych přípravu večeře nechal k večerní rutině, ale jelikož toho není moc, tak vám to ukážu i zde. Emička s čertíkem dostávají mysli pro staré koně od koňských bylinek, Sáťa s Klem dcerá hobby granule a mysli kondice taktéž od koňských bylinek. Všichni ještě dostanou extrudovaný ostropestřec, přibližně odměrku a nakonec ještě hrz sušených kopřiv. Pak už to jen zamíchám.
Tohle bude pro dnešní rutinu už všechno. Ještě bych ale ráda na závěr řekla, že pořadí jednotlivých věcí, co dělám, se může měnit, protože to občas prohodím. Někdy není potřeba něco vůbec dělat, takže tohle není jediný postup, který mám, ale může se měnit podle situace. Moc vám děkuji, že jste se na video koukali, snad se vám líbilo a ahoj zase u dalšího videa.